Strana 39, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Cože to budeme počítat? Aha. Budeme procvičovat písemné odčítání. To je tady toho Ačka. Všechny tři a písemné sčítání u Bčka. A tady je to namixováno. Tak, pustíme se do toho odčítání. Ze spoda nahoru, od jednotek a Říkáme, a kolik je 2, a kolik je 0 nejde. Musí to být vždycky k vyššímu číslu. A kolik je 10? Půjčil jsem si desítku. A 8. No. Euh, jedničku vrátím sem, nebo tu desítku, záleží, jak to pojmenuji. 1 plus 9 je 10. A kolik je 1 nejde, zase si musím počít A kolik je 11? 1. Vrátím 1 a 5 rovná se 6, ale odčítám a kolik je 7 a 1. Tak, další příklad. 8 a kolik je 4 nejde a kolik je 14. To je 6, vrátím, dám dohromady, to je 8 a kolik je 3 nejde a kolik je 13. To už jde, to je 5. A vrátím 1 a 2, 3 a kolik je 4 a 1. Tak, dva příklady ukázány a teďka vy sami. Tak jedeme. A kolik je? Hm, jde? Nejde. Takže a kolik je? Počili jste si. Zapíšeme. Na co nezapomenu? Ano, vrátit. A kolik je? D? nejde. Počíme si. A kolik je? Sedm. Vrátit. Dohromady. A kolik je? Tak. Dobře. Tak, možná, že jsem spěchal, možná na někoho zase byl moc pomalý, ale doufám, že jste to vypočítali a teď se podíváme, na sčítání. Takže zase ze spoda nahoru od jednotek. 4, nezapomenu na to plus. Plus 8 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu, 1 plus 8 rovná se 9, plus 1 rovná se 10, 0 napíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádku, 1 plus 3, 4, plus 3, 7. Tak. Další příklad. 7 plus 5 rovná se 12. Dvojku napíšu, jedničku přičtu. 1 plus 1, 2 plus 4, 6. Jenom šestka, nic nepřipočítávám. 2 plus 6 rovná se 8. Tak, a jakou to odčítání teďka sami? Tak, plus rovná se, ano, Napíšu šestku. Něco připočítávám? Ne, správně. Takže jdeme dál. Plus rovná se. Napíšu a teď připočtu. Jo. A teďka to vrátím. Rovná se 9. Tak, fajn. No, doufám, že jsme nikdy žádnou chybu neudělali ne, neudělali. Ještě tady máte tři příklady. Pozor, dejte pozor na to, jest, kdy budete odčítat a kdy budete sčítat. Ano, takže pokud vám to jde, tak vám tyto příklady určitě také výjdou.